Přátelé, zdravím z Bratislavy, dnes jsem na zajímavé traderské akci. Je tady Peter Murin, intradenní obchodník, které vidíte tady v hloučku. Peter ukazoval velmi zajímavé vstupy v rámci intradenního obchodování. Obchoduje futures, obchoduje DAX. Obchoduje zajímavé podle grafu, příliš do toho nezapojuje indikátory a tak dál. Nesmírně zajímavý systém, nesmírně zajímavý money management. Petře, zdravím tě, popovídej, co obchoduješ, jak obchoduješ? Obchoduji intradenně, jsem intradenní obchodník. Taková moje nejoblíbenější parketa DAX. Miluju DAX, hodně volatilní trh. A do toho občas Forex. Ten nám teď moc nejde. Forex mám jako tak opravdu doplněk. Takže moje parketa DAX buď z minuty, anebo z volume chartu. Předpokládám, že obchoduješ podle technické analýzy, respektive obchoduješ z grafu fundamenty, ano, ne? Ne, ne. A já bych to popsal tak, obchoduji emoce ostatních lidí. Hledám v grafu nějaké situace, které dokážu na základě zkušenosti vyhodnotit. Je to na nějakých klíčových levelech, úrovních. A tam se snažím odhadnout emoce ostatních obchodníků, co udělají. Pracuješ s dalšími obchodníky, vím, že pořádáš trading roomy a dokonce máš plánu pořádat snídaně, nebo tedy po slovensky raňajky. O co půjde? Co bych chtěl udělat pro tradery? Síťování. Pořád slýchám kolem sebe, neznám lidi, kteří by mě podpořili, říkají mi, tradingem se nedá vydělat, vykašli se na to, jo? Takže co trader, to nějaká zkušenost, jak ho okolí sráží. A tohle to bych chtěl změnit, takže jsem se rozhodl připravit snídaně nebo raňajky s tradingem. Nějaké 2 hodiny tradingu, lidi se zesíčují, pobavíme se, podmínka je věřit tomu, být optimisticky naladěn, nebýt negativní. Tak trading není pro pesimisty, samozřejmě. Ještě vím o tobě, že budeš dělat, nebo máš už připravenou a zprovozněnou platformu pro mobilní trading. Zase otázka, o co půjde? Dlouho jsem řešil, jak zachytit obchody, protože víme, že jsou v trhu 24 hodin denně, jak se říká, burza nikdy nespí, nebo peníze nikdy nespí, a nevěděl jsem, jak na to. Měl jsem 2 možnosti. Buď opravdu toho sedět hodiny a vydělávat mnohem víc, anebo vydělávat méně a obchodovat jenom nějaké 2-3 hodiny. A nějak jsem neviděl, co s tím, takže nakonec mě jednoho dne napadlo udělat skript nebo program, aplikaci, která bude ty trhy hlídat za mě. Ty věci, které používám, dokážu matematicky popsat, takže tam už pak byl jenom krůček k vytvoření něčeho, co mi průběžně zasílá alerty. A nastavil jsem to tak, že se to opravdu dá obchodovat z tabletu nebo z mobilu. Protože i kdybych ty alerty dostal, ale nejsem schopen to zobchodovat v terénu, tak je pořád taková zlatá klec. Ano, nemusím sedět u počítače, ale pořád bych musel být někde poblíž. A to jsem nechtěl. Jo, opravdu chci tu volnost, nebo pro mě ten trading opravdu synonymum svobody, volnosti, a teď to dostává ještě takovou jakoby novou úroveň. Čili nesedíme u počítače, čekáme na alert a když přijde alert, vyhodnotíme situaci, vstupujeme? Jo, přesně tak, přijde mi to, propojím se buď e-mailem nebo přes mobilní MetaTrader, přes ty notifikace, přijde mi nějaký alert, já se podívám na mobil nebo na tablet. Tu situaci musím vyhodnotit. Chci upozornit, že to je jenom pomůcka ke vstupu. Není to automat. Ano, čili vyhodnocujeme to, co nám alert zahlásí. Takže napadá mě, mohlo by to být zajímavé i pro lidi třeba při zaměstnání. Je to tak? Určitě, určitě. Ta velká motivace nebo ta poptávka byla vlastně od lidí, kteří chodili do práce. Říkali, hele, trading mě baví, ale já si nemůžu dovolit dopoledne obchodovat. A když přijdu odpoledne z práce, už jsem jakoby unavený, ta pozornost tam není, takže tohle to je pro ně cesta. Z vyššího timeframeu neříkám, že dokážu zachytit naprosto všechny obchody, ale to není cílem. Cílem je zobchodovat ty alerty, které dostanu, udělat nějaké zisky, a jsou to peníze, které bych normálně nezískal, protože o těch obchodech nevím. Petr, dobrý obchodník je v tom, že zvládá velké kontrakty. To bývá velký problém mnoha obchodníků s tím, jak si poradit s multikontrakty a podobně. Tady byl druhý odborník, a to Petr Sasín. Petr Sasín je člověk, který se věnuje neurolingvistickému programování a ukazoval dnes zde velmi zajímavé techniky, ku příkladu, jak se zbavit stresu při vstupu, při výstupu, jak zvládat větší počty kontraktů, jak se vypořádat s emoční labilitou a nejistotou, kterou, jak my tradeři víme, trading občas provází. Petr Sasín, kterého mám u mikrofonu, NLP trenér. Co je náplní vaší činnosti, vaší práce, v čem traderům dokážete pomoct?
Tou našou, alebo tou mojou hlavnou náplňou je práca s mysľou, to znamená hlavne s podvedomím. A to znamená, že aj práca s emóciami, práca vôbec s úspešnými stratégiami. A to, v čom dokážeme traderom pomôcť, je práve v tom, aby dokázali lepšie zvládať svoje emócie, to je jedna vec. Aby dokázali viacej flexibilnejšie reagovať na určité podnety, pretože v tradingu je to častokrát tak, že nie všetko sa darí presne podľa predstav a ako sa s úspechom, ale i s neúspechom vyrovnať, lebo aj s úspechom sa treba vedieť vyrovnať. A hlavne, keď to poviem veľmi jednoducho, ako používať a maximálne využívať svoje vnútorné zdroje. Aby tie stratégie, ktoré si určili, že budú dodržiavať, aby je skutočne dodržiavali. Čili tolik dnešní Bratislava, veľmi zaujímavá akcia Petra Murína, Petra Sasína a moje obligátní. Ať se daří.